Ahoj kamarádi, ahoj bojovníci, už jsem se vám dlouho neozval, tak vám chci natočit jenom takový krátký štěch, takový krátký video. Já jsem teďka v lesích, které jsou už zatopeny, nevím, jestli to bude úplně vidět, že jsou trošku pod vodou. A o co jde? Jednak jsem teďka v Litovli, jsem v lesích pod Litovli, doznám to tady stoupe, budu muset za chvilku vypadnout, ať mě to tady neuvězní někde. Nikdy to nedělejte. Hlavně vám chci říct, proč teďka nenatáčím. Děkuju vám všem, kdo jste se mě na to ptali, kdo o mě máte trošku třeba strach, nebo nevím, jak to úplně nazvat. Já se půjdu ještě kousek podívat, tak kdyby něco, tak no, to jedno. Děkuju vám, že všem, kdo jste se mi ozvali a ptali jste se, co se mnou je, jestli budou videa a prostě co se mnou je. Samozřejmě budou videa, všechno je v pohodě. Jediný co, že jsem teďka hodně pracovně vytížený, já jsem získal zakázku naštěstí, takže vydělám si nějaký penízky do zásoby snad, když všechno dobře dopadne, ale nemám, bohužel já jezdím teďka na místa, kde úplně nemůžu jakoby soukromě natáčet, takže teď ty videa točit nemůžu a ani na to nějak nemám čas a upřímně řečeno jsou vždycky tak zbítej, dobítej, že jsou rád, že relaxuju, odpočívám, regeneruju a nemám prostě možnost, dál už nemůžu, tady už začíná jako prout, to by mě vzalo do lesa a bylo by to blbý. Nemůžu prostě natáčet, to je celý, jo. Teďka prostě nejsem schopnej natáčet z časových důvodů, už se mi to jako chýlí ke konci, nebo víceméně teď už se mi to uchýlilo ke konci, protože jsem se vydal zpátky do Litovle kvůli ochraně svého vlastního majetku, svého vlastního domečku, musím se nějak zařídit, musím to prostě nějak teďka zvládnout. Takže videa budou velice brzy, budou zase se do toho vložím. A to je jedna věc, jo? Takže nic se mnou není, zatím ještě pořád, všecko dobře dopadlo, měl jsem takovou proluku, prostě musel jsem se věnovat jiným činnostem, než tomu natáčení. Teď k té povodní, tak jak to sledujete, už někteří lidi jsou v České republice hodně na tom špatně, Litovel vždycky bývá zasažená, ptali se mě, jak jsem na tom, jestli nepotřebuju pomoc. Moc vám za to, borci, děkuju všem, kdo jste mi to napsali, všem, kdo jste mi to nabídli. Abych vám řekl aktuální situaci. Litovel zatím zatopená není. Ty deště, které vlastně se točijou, tak nás zasáhnou jeseníky, nás zasáhne vlna střebůvky z Moravské Sázavy, ze Žichlínku a na druhé straně z Desné, prostě z jeseníku, jak to teče. Tam to teďka prudce prší, jsou tam třetí stupně všude, povodňové aktivity, z Desné a z vrchu z těch jeseníků, tak tam prostě teče kalamitní povodeň. Ono to trvá, ona teče takovou rychlostí takového jako běžce, jo. Takže ono, než to doteče do Litovle, tak to bude trvat nějakých 40 hodin, 30-40 hodin, podle toho, jak ta vlna povalí rychle. Takže my zatím v Litovli zatopení nejsme, já jsem zatím na suchu, i když mám dům v té nižší části Litovle, v té spodní části Litovle. Připravuju se na to, podle těch grafů, který zveřejňuje povodí řeky Moravy, tak by to mělo dojít ta nejvyšší vlna, ta kulminace na poslední měření, to jsou Moravičany, to je asi 20 km nebo 15 km nad Litovlí, tak by to mělo dojít zítra odpoledne, čili do Litovle to, se to dostane zítra v noci a potom ten následující den to bude to nejhorší. Opatření, které jsem přijal, nemůžu dělat nic, vyklidil jsem si sklep, vyklidil jsem si nižší místnosti, zboží, elektroniku, odvezl jsem si auta, samozřejmě nic víc dělat nemůžu, mám nakoupený nějaký čerstvý zásoby, i když mám prostě konzervy a takový, tak jsem si nakoupil nějaký čerstvý věci, ať zase nejsou tady den, dva na konzervách. Dobil jsem si všechny baterie, všechny elektrostanice, co jsem měl, vynosil jsem si je do prvního patra, dobil jsem si to všecko, protože když přijde voda, tak nebude ani elektřina, nateče to do těch rozvodů. Nevím, jak budu s internetem, s pevným, když to zaplaví ty rozvodny, mám mobilní internet, takže minimálně nějaký připojení mě budu. Ptali jste se mě, jestli nepotřebuju pomoc. V aktuální situaci nepotřebuju pomoc. Myslím si, že ani po tom zatopení já osobně nějakou pomoc potřebovat nebudu, nebo prostě budu uklízet bordel, budu dávat do pořádku elektriku, mám tam spoustu dřeva, tak jestli mi ho vezme voda, záleží jak velká vlna to bude, no tak to budou hodně velký finanční škody, ale nic s tím nenadělám. Jestli zvedne voda dřevo, tak mi to rozláme plot. A to jsou jenom takové fikce, jo, já si jako nestěžu. To jsou věci, které se mi točí v hlavě,
na který se prostě připravuju a na který jako čekám a se kterýma se nemá moc dělat, moc co dělat. Říkám, odvezl jsem auta na bezpečný místa, elektroniku jsem si to sklep jsem vyklidil, některé věci obětuju, takový ty, co jsem chtěl stejně vyhodit. Vždycky každá povodeň člověka potom donutí si vyklidit prostě sklep. Jak mi můžete pomoct, kamarádi? Nedělejte si s tím starosti, dřív nebo později to zvládnu jako každou předchozí záplavu, jsou lidi na tom hůř. Děkuju vám všem, kdo máte trpělivost, hlavně vám chci poděkovat nakonec. Děkuju vám všem, kdo máte trpělivost, že teďka nedávám ty videa, že si na ně počkáte. Děkuju těm z vás, kdo mě pravidelně podporujete nějakýma příspěvkama, že i když jsem teďka v podstatě netvořil, že jste se na mě nevykašlali, pořád mi to od vás chodí. Nebudu vás jmenovat, je vás dost, tak jenom abyste věděli, že si toho strašně moc vážím zrovna v této době. A vy, kdo byste mě podpořit chtěli a třeba v příštích dnech byste měli náladu, podívejte se ke mně do Army Shopu, když jste třeba plánovali u mě si koupit něco na Vánoce, když to trošičku urychlíte a objednáte si teďka, tak jako tím mi pomůžete, jo? Ale já nejsem člověk, který by se z takovéhle věcí hroutil, nebo by ho to nějak finančně položilo. Domek mám, doufám, pevnej, už byl několikrát jako zaplavený, to bude prostě největší problém. Ta voda, jak se natáhne do toho zdiva, jo? Jako ne, že by toto. Ale říkám, budou na tom lidi daleko hůř. Všecko záleží na tom, jak vysoká ta vlna přijde. Ten déšť v Jeseníkách neslibuje nic dobrýho. Zatím to odtíká hodně do Polska, hodně i na tu stranu, do té Ostravy. Neprší to v tom takovým tom údolí, jo, v tom moravském, že, nebo jako prší, ale ty hlavní srážky tečou i do toho Polska a zase na tu Ostravu, takže se to tak jako rozděluje. Takže to uvidíme, jak vysoká ta povodeň bude. Všecko záleží na těch srážkách. To je všecko, co jsem vám chtěl říct. Hlavně jsem vám chtěl poděkovat, že prostě zůstáváte se mnou, i když třeba teďka se vám neozývám, i když teďka pro vás netvořím. Strašně moc vám děkuju. Je to takový, když prostě od vás dostanu ty dopisy, nebo jako ty maily, nebo ty zprávy, nebo tak, že se ptáte, co se mnou jako je. Já nejsem schopný vám odpovědět všem, ale je to úžasně povzbuzující. Přál bych si vám to zažít, když vám prostě někdo takhle jako napíše a to je to úžasně povzbuzující. A pokud chcete mě ještě povzbudit morálně, tak za mě zapalte svíčku a to je taky taková věc, ve kterou hodně věřím, že když pár lidí za mě zapálí svíčku, že všecko potom já líp zvládnu tady v té trošičku kalamitní situaci a držím palce všem, aby to taky zvládli, pokud jsou ve stejné situaci. Děkuji vám, že jste mě poslouchali a nějaký videa budou brzy. Díky, borci, mějte se, ať se daří. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštivte prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz. Díky moc.